den, vážené dámy, vážení pánové. Já si dovolím tady doplnit mozaiku mých předchozích řečníků. Jejich prezentace informace byly nesmírně zajímavé, poučné, inspirující. Já tady se pokusím doplnit informacemi o aktivitách veřejné správy. Tento pohled zde zatím nezazněl, že by se tím viděli v podstatě, co ta veřejná správa, proč tady je, jakou má roli, co vlastně dělá pro to, aby se region stal regionem, kde se daří podnikání, začínajícím podnikatelům, a naším snem a přáním je, aby v regionu vzniklo co nejvíce místních firm, které budou úspěšné na globální trhu. To je vlastně smyslem našich snah. Zde vlastně popisu, když jsem se dívala na prezentaci, v podstatě byla navržena od začátku, je tam na začátku řečeno, co je vlastně misí. Misí vlastně smyslem činnosti, tím, co je naším úkolem, co zde vlastně chceme dělat tohoto akce. V podstatě dá se to použít jako paralela, protože vlastně misí v tomto, v této oblasti je zase inspirovat, propojovat, komunikovat se všemi partnery a vlastně ty jejich aktivity dále dělat mozaiky, aby to do sebe zapadalo. A cílem je tedy opravdu podpora místních firm, abychom nebyli závislí pouze na těch nadnárodních společnostech. Klíčovými tématy, kterými se zabýváme v této oblasti, není kraj vůbec veřejná správa. Já, která pocházím tady, působím na Libereckém kraji na odboru regionálního rozvoje a naše oddělení, ve kterém působím, tak se zabývá hodně s koncepcemi, s analytickými materiály a tak podobně. Ta práce není jenom sledovat ten vývoj nebo ten stav, jak ta situace vypadá v současné době, ale sleduje také trendy, to, co se přichází si z toho světa nebo vývoje společnosti. A v současné době je velkým tématem šatánkovýchová revoluce. V podstatě nové trendy, internet věcí, digitalizace, dálkové přenosy. A to jsou nové impulzy a podmínky právě pro ty startupy, pro to, čím se zabývat. Samozřejmě startup je o čemkoliv, může začít opravdu úplně zkrátky, ale taky třeba zabývat se těmito věcmi, v podstatě něčím podobným, čem podniká třeba pan Jirek. Jak zde již několikrát zaznělo, klíčovou oblastí jsou také lidé, co pro ně vytvořit, jak je Rychova, to je taky role vlastně veřejné správy nebo organizací, které on zřizuje, co má vlastně na úřadu. Trendem taky a tématem, které veřejná správa řeší a podle čeho vlastně nastavuje podmínky pro podporu také startupů, tak jsou oblasti nebo jsou témata a potřeby toho, aby zdroje, které jsou v dispozici, aby byly účelně využity, aby nebyly práškovány na cokoliv, ale aby ty zdroje, které máme k dispozici, jak finanční, tak lidské a jiné materiálové, tak aby byly opravdu účelně využity. Takže v současné době je forma bezná intervinní specializace, možná, že jste se s tím setkali, kdy vlastně ty inovace a ta nápaditost, nové myšlenky jsou právě s tím tématem, které je středobodé, ten headline. Inovace, aby zdroje byly účelně využity, koncentrace zdrojů, aby regiony a ti partneři právě s těm regionu, který působí, aby se uměli domluvit a aby si sami určili a aby to měla z vrchu si nedadiktovala, čím se mají zabývat a co je pro ně důležité, čem jsou dobrý a co je perspektivní, v jaké oblasti a kterým směrem se vydat a co je právě úspěšné na těch globálních trzích.
ten, ta dohoda těch, těch partnerů, to je ten anglický dres, který používáte, když se přicházíte z Evropské unie. A samozřejmě velké téma a velký, velký taká inspirace je nutnost, je odpovědnost vůči budoucí generaci a budoucí společnosti. Což přináší, aby se byly taky s velkými tématy, které mohou řešit startupy. Jak jsem již zmínila, Libereckský kraj se pohybuje v této oblasti, je to řeší koncepční činnost a v této oblasti spolupracuje s národní úrovní a úřady vlády v této oblasti taky a v podstatě je pověřen tím, aby moderoval tuto diskuzi právě těch místních partnerů, aby připravil právě ty koncepční základy. Proto má regionální inovační strategii a v současné době bude tým lidí, který o tuto záležitost odpovědně se budou starat a budou připravovat projekty a vlastně aktivity, které budou napomáhat o tom inovačním prostředí. Zmínila jsem se zde strategii koncentraci. Ta koncentrace nachází podobu také v tom, že ty finanční zdroje, které i v tomto období budou používány, budou nabízeny, tak mají směřovat do prioritních oblastí, které jsou právě perspektivní do budoucna pro podnikání, právě pro tu konkurenceschopnost. A specializace v Libereckém kraji jsou ty, které zde vidíte. A v podstatě úkolem veřejné správy je taky vytvořit, zajistit tu diskuzi, připravit to podobně, to prostředí pro realizaci těch aktivit a projektů. Proto v současné době vzniká odborný poradní orgán pro krajskou samosprávu Libereckého kraje pro výzkum, vývoj a inovace, kde budou zastoupeni nejenom zástupci veřejné správy, ale také všech výzkumných organizací, kde máme akademického sektoru, středního školství a podnikatelů. A podnikatelů, kteří jsou vlastně reprezentanti, kteří působí v těch doménách specializace, které zde v Libereckém kraji máme. Vlastně prostředkem pro diskuzi, aby ty náklady, aby měly vzejít z nacionálních platform, takže komunikační diskuzní platform a jednou z nich, která bychom rádi, aby vznikla, je platforma pro právě startupy, pro podporu podnikání. Samozřejmě bude možnost se do této platformy zapojit a veškeré informace budou k dispozici pro a v podstatě takovou výkonnou jednotkou, takovým týmem je takový akcelerátor. Když tady byly informace od pana Kupolíka, co to vlastně je akcelerátor, jak vypadá to akcelerátor, se takhle se jmenuje, ve všech krajích se takhle jmenuje, to je vydáno elektronicky, ale jeho, není to urychlovač konkrétního podniku, dejme tomu, a urychlovač v podstatě komunikace, a komunikace informace vůči úřadu vlády, vůči organizacím nebo institucím, které nastavují podmínky třeba i pro programy Czech Investu a tak podobně. V podstatě máme, byli jsme pověřeni lapidárně, řekněte nám, co všechno vlastně regiony potřebují, jak máme nastavovat výzvy, kolik tam máme dělat, kolik tam má být alokováno peněz. Toto je vlastně úkolem, který je tomto tématu vlastně si komunikujeme smyslem. Liberecký kraj, jak jsem řekla, záleží na podpoře podnikání a nabízí nebo připravuje projekt, vlastně, který by měl být zaměřen taky na podporu podnikání, inovační podnikatelský inkubátor, který by měl být jakýsi centr podpory inovací. A v současné době vlastně komunikujeme s partnery, jedna na Technickou univerzitu, o
podobě tohoto inkubátoru, co by mělo být zaměřen, co by mělo být pro lidi nebo věkenosti. Nechali jsme si ještě zpracovat studii, která navrhuje, nebo která mapuje prostředí v Brněnské mechanické navrhuje na inkubátoru. O motivaci jsem zde již mluvila smysleně podpořit začínající podnikatele, podpořit firmy, které zde vzniknou, které zde budou působit, které budou mít nějaké globální přesahy, důstojně orientované. Cílovou skupinou nejsou pouze studenti nebo mladí lidé, já nevím, že by to bylo 30 let, ale jak to se již mluví, nebo v podstatě startup může založit a působit nebo začít podnikat v jakémkoliv věku. A takže cílovou skupinou je kdokoliv, kdo chce začít podnikat a kdo má nějaký nápad a chce si ho vyspělit. Inkubátor by neměl být zaměřený oborově, ale není účelo jenom, jestli bude zaměřen jenom na nějaké IT startupy, ale může být technologický firm. Při jeho tvorbě v podstatě pracujeme nebo komunikujeme s největším spolem nebo prostým partnerů. Myšlenkou je, aby to v podstatě byl takový jako ten impact, jako ten impact, aby se na jeho práci nebo na jeho službách podílelo co největší počet kvalitních partnerů. A služby jsou v podstatě nastaveny, nebudu vám to jim pročítat, nebudu číst. Zatím klasicky, tak jak správně fungující inkubátor České technologické centrum funguje. Ten inkubátor zatím je ve stádiu přípravy. Pracujeme na úpravě prostor, ale předpokládáme, že v příštím roce bychom mohli začít nějaké první služby nebo první aktivity v této věci si poskytovat. Takže to je budoucnost. A můžeme se jenom na rozpočtu zmínit o tom, co můžeme nabídnout nyní. Liberecký kraj umožňuje vlastně konzultovat projektové záměry, kdo by potřeboval poradit nejenom tedy v oblasti nějakého obytu nebo operačního programu, ale i další. Existuje, kdy se na tomto webovém podkladu najít vlastně možnost podívat si projektový záměr, vyplnit formuláře a kolegové, kteří se pohybují v této oblasti, vám budou zdarma samozřejmě poskytnout informaci, říká tento projektový záměr, do jakého dotačního titulu by byl hodný. Takže to je jedna možností. A Liberecký kraj má také finanční prostředky, která myslím, že je menšího objemu, jak má dispozici, jak nabízí Čechyve. A takzvaný regionální inovační program, který funguje už několik let a v letošním roce se připravujeme až pátou výzvu inovačních vůčů, která je velmi podobně tedy zaměřená, jako jsou inovační vůči, které v letošním roku nabízí agentura Čechyve. V současné době nastavujeme podmínky a vlastně probíhá diskuze, zdali toto nastavení je ideální nebo zda to nerozšířit. Takže to je v současnosti i třeba na vašem vyjádření, pokud byste měli nějaký námět, jestli tohle čas nastavení je tak jsme otevřili těmto připomínkám, návrhu a můžeme zvážit pravděpodobně nějaké pedagogické.